Ahojky, vítam vás u nového měsíčního plánování a tentokrát už to bude na srpen. Já jsem o tom mluvím, že to vydávám trošku později, ale zase jsem nestíhala, tak doufám, že to tolik nevadí. A pro tento měsíc jsem si vybrala téma takové vodní, mám tady vlastně rybičky, lekníny. Myslím si, že tohle jsou takové ty, říká se tomu koi fish, nevím, jak se to přesně jmenuje v češtině. Já jsem měla spousta samolepek s těmito rybičkami, takže jsem to prostě chtěla využít. A rozhodla jsem se trošku zúžit počet stránek, které použiju tento měsíc, takže jsem vlastně ten kalendář dala na tu přední stránku spolu s tím hlavním obrázkem. Rybičky jsem si předkreslila zlatou, protože v těch dalších plánováních chci používat samolepky a teď mají právě takové zlaté ohraničení, takže jsem to chtěla vlastně takhle sjednotit. A na tu přední stránku jsem si teda nakreslila takhle dvě rybičky pomocí té zlaté gelovky. Tadle je od Stabila, myslím. A nebo možná od Pilotu. Já to dám dolů pod video, jako vždycky. A takže jsem se to celé předkreslila. A pak jsem okolo toho dělala lekníny a takovéhle věci. Všechno, co používám, bude samozřejmě pod videem, stejně tak jako odkazy, když na to najdu odkaz, když jsem to třeba kupovala na internetu. Já ty samolepky, kterými jsem se inspirovala, tak jsou ze Shinu. Jsou to takové ty, taková ta velká role několika různých samolepek, které jsou vlastně, jsou to takové ty jako folie, které si nastřiháte, vyberete si z toho konkrétní samolepku, takže ty jsem tam používala. A detaily teda všechny jsem dělala tou zlatou. Pak jsem si předkreslila ty lekníny. Na to jsem použila nové pravítko, které mám, které má právě i různé ty kolečka v tom, takže jsem to prostě jenom podle toho obkreslovala, abych si vlastně trošku zjednodušila tu práci. A jsem za to strašně ráda, to opravdu pomohlo. A bylo to tím pádem strašně rychlý. A aspoň to bylo trošku jednotný, protože já prostě nezvládnu nakreslit kolečko. I kdyby na tom závisel můj život, prostě je to vždycky naprosto nejednotný a je to víc vajíčko než kolečko, takže se mi tohle z toho hrozně hodilo. Pak jsem tam do některých z nich vkreslovala i různé ty lekníny a takovýhle podobné věci. To se mi taky strašně líbí. Já dám pod video i odkazy na Pinterest. Já jsem teda žádný z těch obrázků úplně nepoužila, spíš jsem používala to, co je na těch samolepkách, ale některé ty obrázky na Pinterestu mě inspirovaly, jak to vlastně poskládat a co bych vlastně mohla využít, nevyužít, takže to dám taky dolů jako vlastně referenci, nebo abyste se na to ještě tak mohli podívat, kdybyste někdy tohle téma chtěli taky si nakreslit. A hodně jsem se snažila i používat vlastně pár fixů a jenom jakoby pár těch psacích potřeb. Já jsem si vzala fixy od Fibracoloru, protože jich teď mám strašně moc a chci je trošku jako si je zúžit, protože tam mám spousta barev, které jsou vlastně strašně podobné. Tak to chci maličko zúžit, tu svoji kolekci. A všimla jsem si, že některý už tam píšou trošku hůř, takže je to v tomhle měsíci chci vlastně dopsat. A jinak já používám ten diář od Archer & Olive a já mám pocit, že ten diář má tak strašně silné stránky, že když máte fixy nebo tohle, tak vám to strašně jako strašně rychle ta fixa na tom vysychá, protože ono to fakt jako vpíjí do sebe a všechnu tu jakoby tekutinu. Nepropíjí se to, nemusíte se bát, že by ty stránky byly propitý, ale fakt to jakoby vytáhne všechnu tu tekutinu. Ono se do těchto diářů dají používat i vodovky nebo akvarel, což za chvilku taky uvidíte. A mám pocit, že opravdu to hodně vysychá ty fixy a musíte vždycky chvilku počkat, než je můžete zase použít. Zvlášť, když už to jsou fixy, které tolik nemalujou. A tak to je jenom taková věc, který jsem si všimla. Ale jsem ráda, že to nepropíjí. Takže potom, co jsem si udělala ty lekníny,
Tak jsem si potom vzala razítko, tohle nové razítko, taky ze Šínu, tam jsem si jenom napsala, nebo je to vlastně nápis toho měsíce, protože jsem ho nechtěla psát a strašně se mi líbil tenhle ten font, takže to jsem tam takhle obtiskla a musela jsem trošku tam i opravit. Mně se vždycky obtiskne kus toho rohu toho razítka, takže to jsem pak bílou gelovkou opravovala a pak jsem si vlastně na tu druhou stranu jsem si udělala ten kalendář, který je na výšku. Já jsem ho trošku popletla a udělala jsem tam o týden díl, takže to pak uvidíte, že jsem to tam spravovala samolepkama. Ale v podstatě já to zase myslím těch 5 čtverečků na výšku a asi 3 čtverečky na šířku. Tak jsem si tam udělala vlastně ten kalendář, pak jsem si nahoru napsala taky novými brašpeny ze Šínu, které taky dám pod video. Tak jsem si tam napsala názvy těch dní, nebo jakoby počáteční písmenko. A pak už jsem se vydala na vybarování té vedlejší stránky. Jinak já jsem pak k tomu kalendáři taky dávala různé ty lekníny a pak jsem tam dávala právě i samolepky. Tam už jsem nic moc nakreslila, kromě těch leknínů. Jinak vybarovala jsem to převážně těmi fixami od Fibracoloru. A tím jsem vybarovala ty lekníny a podobné. Pak jsem vlastně dělala tím i ty rybičky, kde jsem vlastně dělala takové jako, dělala jsem to tak jako čárkovitě, aby tam bylo vidět, že tam je vlastně několik barev na té rybičce. Snažila jsem se, aby to odpovídalo těm samolepkám, i když ono, i ty samolepky mají všechny různé barvy, ale tak aspoň, aby to trošičku odpovídalo. A pak pozadí za těmi rybičkami, protože jsem to nechtěla všechno dělat fixou, to by trvalo věčnost a navíc by to bylo takový, já nevím, to bych musela udělat celou stránku a to se mi prostě nechtělo dělat. Tak jsem si vzala akvarelové barvičky. Tyto jsou od Art Philosophy. Je to vlastně set 24 akvarelových barviček. Tím jsem vybarvila to pozadí. Já jsem to vždycky dělala, takže jsem si vlastně vzala tu tmavou modrou. Začala jsem tak jako kroužit okolo jednoho místečka, dělat tam vlastně takovou jakoby kytičku, nebo prostě kroužky vedle sebe, kterým jsem vlastně pořád zvětšovala. A když už mi začala dopisovat, nebo už jsem jakoby neměla dostatek té barvy, tak jsem vzala světlejší modrou a tím jsem ještě ty okraje vlastně ztratila a tak jsem postupně dělala taková velké kruhy, aby tam vlastně nebylo, aby to nebyla jedna stejná barva, ale aby tam trošku bylo vidět, že třeba někde je stín, někde je to třeba trošku tmavší, světlejší a tak podobně, takže tam jsem se vlastně hrála s těmi barvami a různě jsem to tam zesvětlovala, stmavovala a pak jsem to postupně tak nějak jako pak jsem to postupně tak jako dělala do ztracena, aby tam nebylo nějaká jako ostrá hrana, aby tam nebyla, ale nechtěla jsem tu modru mít až do konce stránky. No, pak jsem to nechala uschnout, mezi tím jsem si nalepila právě samolepky na tu druhou stranu. Tam jsem se to snažila nějak trošku upravit, ten kalendář, a musela jsem smazat právě jednu tu linku dole, protože jsem si to prostě neuvědomila a špatně jsem se spočítala počet týdnů. Nevím, jak se mi to stalo, ale prostě se mi to stalo. Takže to jsem tam pak opravovala, lepila jsem tam ty samolepky a pak jsem si vzala oranžovou barvu, protože všechno je hodně takové modrozelené a jenom vlastně ty rybičky jsou oranžové. Tak jsem si vzala oranžovou a tím jsem dělala to kolečko do toho kalendáře, kde jsem si pak psala to číslíčko vlastně, co je to za den. Takže to jsem tam chtěla mít takhle, aby tam byla trošku vidět jiná barva. No a pak jsem si vzala bílou gelovku. Jinak tady můžete vidět i ty samolepky. Mně se tyhle samolepky strašně líbí z toho Šínu. Já si myslím, že jsou krásný. Máte tam strašně moc různých těch samolepek a je to vždycky jako sekvence, že tam je zhruba 30 cm té pásky, se vlastně liší ty obrázky a pak se to opakuje, ten samý vlastně motiv. Takže tam máte strašně moc různých obrázků, které si můžete vybrat a můžete je nějak zakomponovat do toho plánování. Mně se to hrozně líbí a jsem za to ráda. A vždycky si vlastně vystřihnete jednu tu samolepku a je to taková folie, že odlepíte tu spodní část a pak to tam nalepíte. Je to sice vidět na tom papíře, že je to prostě hodně lesklý, ale já si myslím, že to zase až tolik nevadí. A jsem docela ráda, jak ta úvodní stránka nakonec vypadala. Myslím si, že to je moc hezký a mně se to opravdu líbí. No, takže když mi zase
ten akvarel a už to bylo suché, tak jsem si vzala bílou gelovku, zase jsem si vzala to pravítko s těmi kolečky a dělala jsem tam vlastně jakoby náznak vlnek okolo těch leknín, aby to bylo vidět, že to není jenom jednolitá plocha, zase jsem tam chtěla trošičku naznačit, že je tam nějaký pohyb, že se tam něco děje v té vodě. A tak jsem tam právě okolo některých těch leknín dělala takové půlkruhy, aby to vlastně vypadalo jako vlnky. No a to je v podstatě všechno k tomu, k té úvodní stránce. Jak říkám, mě se strašně líbí a jsem ráda, že jsem se na ní vyhrála. Já si pak budu zase hrát v těch týdenních plánováních, v těch dalších týdnech. Určitě chci zase tam něco nakreslit a možná používat i ten akvarel. Ale teď jsem potřebovala si rychle udělat tu úvodní stránku, takže ty ostatní týdny jsem, nebo ty ostatní dvojstránky, tak tam jsem víceméně se spolíhala jenom na ty samolepky a nic jsem tam nekreslila, kromě těch leknínů, který, jak říkám, dělala jsem to podle toho pravítka, takže to bylo opravdu hrozně jednoduchý a vůbec žádný čas to nezabralo. To je otázka prostě 3 minut a je to hotové. Takže to je tak nějak všechno k té úvodní stránce. Jinak já mám tyhle ty akvarely strašně ráda, ty, co jsem používala, mě se s nimi strašně dobře pracuje a já právě nejsem zvyklá na akvarel, takže pro mě je to ideální, že to není tak, že to zvládnu používat i já. A je navíc k tomu i ten vodní štětec, za který jsem strašně ráda, tím se to dělá hrozně dobře. Takže to je to. A teď se můžeme vydat na další dvoustránku a to je Habit Tracker a Mood Tracker, takže sledovače nálad a návyků. Tam jsem to zase udělala strašně jednoduše, tam jsem si prostě, nadepsala jsem si tam nadpis, tam jsem chtěla udělat takový trošku víc jako zakulacený a takový jako tiskacím písmem. A pak u nálady, tak tam jsem si prostě do prostředka nalepila tu samolepku a okolo toho jsem si zase předkreslila ty lekníny, udělala jsem jich tam 31 v různých velikostech, to je myslím na tom nejdůležitější, abyste střídali hodně ty velikosti a střídat i vlastně to, kde je takové to, ten zobáček, kde je vlastně ten leknín jakoby rozdělený, nebo ta plocha toho listu. A takže to taky střídat, aby to bylo na různé strany. No a jenom jsem to takhle okolo toho obrázku nebo okolo té samolepky různě rozmístila. Nahoru jsem si udělala legendu. No a u návyku, tak já jsem tam nechtěla dělat celý ten kalendář, jakoby vypisovat všechny ty čísla, takže jsem si vlastně jenom udělala ohraničení toho kalendáře, jak vlastně vypadá vizuálně ten kalendářík a pak se do toho budu jenom vybarvovat ty jednotlivé čtverečky. To mi přišlo jako nejrychlejší a nejsnažší řešení a já jsem prostě nechtěla to všechno vypisovat, jak říkám, chtěla jsem to udělat rychle a bylo to opravdu rychle. Já jsem to dělala 2 dny, ale dělala jsem to vždycky jenom večer třeba 3/4 hodinky, takže to dohromady zabralo možná tak 1.5 hodiny celý tohle plánování i s tím, že jsem se to předkreslovala, takže to opravdu bylo strašně rychlý. No a okolo těch kalendáříku, tak našla jsem si tady samolepky, které jsem taky měla z toho šínu, tam vlastně jsou takové jako kapičky, to vypadá, tak to jsem si různě ještě nalepila do prostoru a pak jsem si tam zase udělala ty lekníny, jako v těch předchozích, jako na těch předchozích stránkách a pak jsem tam ještě lepila nějaké obrázky. Používala jsem dvoje různé samolepky, oboje, tam dolů jsou to oboje ze šínu, takže jestli o to máte zájem, tak si můžete koupit, nebyly moc drahý a je toho fakt dlouhá páska a je tam strašně moc těch samolepek. No, takže to je tak nějak k tomu, k těm návykům. A pak jsem si tam dělala takové ty svoje stránky, jako přehledy, prostě jak vydávám videa a příspěvky na Instagram a takovýhle, pak měsíční cíle a nějaké moje poznámky, co si tam můžu napsat. A já jsem to tam zase, jsem se tam dělala prostě ty lekníny a jako vlastně kontrastní barvu jsem tam dávala tu oranžovou, aby se to hodilo k těm rybičkám. A strašně se mi to líbí. Myslím si, že to dopadlo i tyhle ty stránky, o kterých já se nikdy nesnažím, aby to bylo nějak extra hezký, jenom to prostě chci mít v tom samém tématu. Tak myslím si, že i ty stránky vypadají nakonec docela dobře a tohle téma se mi líbí. Sice nevypadá vůbec tak, jak jsem si to původně představila ve své hlavě, ale i tak se mi to hrozně líbí. Myslím, že je to roztomilý téma a rozhodně mě bude bavit tenhle měsíc. A jsem ráda, že mám zase něco takového ještě trošku vodního.
a jakoby letního, než přijde podzim, protože na podzim já si chci fakt užít to, že prostě Halloween a podzim a tohle všechno, takže to určitě toho bude hodně. A teď jsem ještě chtěla něco takového letního, i když na to počasí moc nevypadá a já teď zrovna, když to dodělávám to video, tak prší, takže to úplně není jako ideální letní počasí, ale tak co se dá dělat, že jo. Takže to je vlastně pro tyhle ty stránky. No a pak už se můžeme vydat na to týdenní plánování. No a co se týče toho týdenního plánování, tak tam jsem si zase vzala ten akvarel a vlastně jsem to tam dělala stejným způsobem jako tu úvodní stránku, že jsem si, nebo hodně jsem se inspirovala a vlastně jsem to začala tím, že jsem se zase udělala takové ty loužičky v podstatě na několika místech na tom diáři nebo na té dvoustraně, kde jsem postupovala stejným způsobem, zase jsem se snažila to tam tak jako vystínovat. A můj plán byl, že vlastně pak si tam nalepím ty samolepky a budou jakoby budou jakoby v té vodě. Takže to jsem si tam takhle udělala. A zvolala jsem jenom několik míst, abych tam měla dostatek místa i na psaní těch poznámek samozřejmě. No a mezi tím, co mi to schlo, tak jsem si tam zase udělala vlastně ty lekníny nebo ty listy. A ty vlastně pak sloužily jako, do těch jsem pak vlastně psala datum těch jednotlivých dnů, takže jsem si jich tam udělala takhle 7. A zase jsem k tomu používala to pravítko, aby to bylo co možná nejrychlejší, nejjednodušší. A pak když už teda ta akvarelová část zaschla, tak jsem tam postupně nalepila všechny ty samolepky, které jsem si nejdřív vystřihla z té roličky. A upřímně se mi hrozně líbí, jak to dopadlo. Myslím si, že to vypadá fakt strašně roztomilé a že to ku podivu i všechny ty stránky tak nějak k sobě ladí, že opravdu vypadají a jakože patří do jednoho tématu. No pak už jsem si tam jenom prostě nadepsala ty dny a ještě jsem se vlastně na kraj dělala kalendářík malej. Sice je to první týden, takže tam se to snadno dá odhadnout, ale abych věděla i ty ostatní týdny, kdy přesně začínají a kdyby mi někdo třeba řekl datum, tak ať se rychle zorientuju, když budu zrovna na tom týdenním plánování. No a to už je teda vlastně všechno, pak už jsem to jenom dovybarvila. A původně jsem myslela, že tam nadepíšu i názvy dní, akorát se mi moc nelíbil ten nadpis, který jsem zvolila, takže jsem to hned u toho pondělka utnula, přelepila jsem to čistým papírem, aby to tam nebylo vidět, i když je tam samozřejmě vidět, že tam je přelepený papír. A prostě jsem to nechala a ono se to pozná podle těch čísel, jak to jde po sobě. Takže to už jsem to pak nepředělávala. A je to vlastně bez názvu toho dne. Myslím si, že to číslo stačí. Takže to je takhle všechno. Tenhle měsíc byl takový rychlejší. Já jsem opravdu neměla moc čas a hlavně já asi nebudu potřebovat nic jiného. Já většinou takhle v tom letním provozu to hodně zúžuju, protože já stejně ten diář mám spíš tak jako, když si tam potřebuji něco napsat nebo když se chci trošku jako zorganizovat, protože vím, že třeba ten den chci něco udělat, ale jinak ho mám spíš na referenci a tak podobně, takže ho nepoužívám tak často jako přes rok, ale zároveň, kdybych ho neměla, tak mi to bude vadit. Takže asi takhle já ho používám přes léto, proto jsem ho i trošku zúžila tenhle měsíc, aby to zbytečně nezabíralo moc místa, když bych to stejně potom nepoužívala. Takže to je ode mě vše. Ještě tady samozřejmě vám dám rychlé prolistování těmi všemi stránkami. Dejte mi vědět, jestli se vám tohle video líbilo. Dejte mi vědět, jaké je vaše téma pro tento měsíc, vzhledem tomu, že už pravděpodobně máte udělané. Dejte mi vědět, nebo napište mi do komentářů, jestli taky spíš kreslíte do toho diáře, nebo jestli tam používáte samolepky. Já se většinou snažím kreslit, ale někdy prostě vím, že to nebudu stíhat, takže se spolíhám na ty samolepky a tyhle se mi opravdu hrozně líbí. Takže určitě bych byla ráda i za tohle, abych věděla zhruba, jestli vás baví víc ty hodně jakoby nakreslení náročná témata, nebo jestli máte radši spíš takové ty jednodušší a spíš jako jak využít různé právě ty samolepky a takovéhle věci. Tak to bych určitě taky ráda věděla. No, já se budu snažit vydat ještě minimálně jedno video tenhle měsíc předtím, než budu dělat zase plánování na září. No a to je teda ode mě všechno.
a mějte se krásně. Doufám, že se ještě užijete zbytek léta, i když teď zatím to moc letně nevypadá to počasí, ale tak snad jste třeba někde na dovolené a budu se na vás těšit u dalšího videa. Takže se mějte hezky a ahoj.